Takže už lidi, troufkujeme první video za. No, tohle ta minihra se jmenuje Attack on Titan. Je to podle anime, který dám do popisku. Dále byste se mohli sklidnout, je to celkem brutální anime. No. Prostě nevím jak to nic, prostě jdeme dál. Asi to bylo. Mám nevýhodu, že používat jenom jedno, ale protože zapínání je na chvíličku, vypínání taky. A chvíličku je i jedno, a chvíličku je i jedno lano. A když můžeme používat jedno, tak nemůžu střídat. A taky sakra plejvám pět, nebo jsem vypínat. Tak to dám do popisku. Odkud to máme, i ze stránku. A byl bych hodně rád, kdyby like, taky nějaký ten subscribe. A mohli bychom si potom tím pádem dávat let větší hry. Asi to bylo. Zase jsem jedna přetěky. Prostě asi pořád tady hlasu. Já jsem čekala, sakra, dobrý. Oh yeah. No. Určitě bych byla hrozně rád za nějaký ten subscribe. Protože mám, myslím, že to minimum 2 subscribery. No, myslím, že možná i jednoho nevím. A to je celkem dost malé, nemyslíte? Byl bych rád, kdyby jsem do toho alespoň někdy dostal alespoň na 1000. A nebo nejlepší by bylo asi úplně, dejme tomu, dobrá by byla i 100, protože to byl úplně začátečník toho YouTube, nemám pořádný video, ale mám informačku a mám tady za mě. Když hrát Team Fortress, nebo to má úplně první, ale první zvedám. Kde je to tam se klid? No, I'm on the stupid. Jdu. Očičko bolí. Nabít. Dildači. Tohle Fuji. Tak tohle. Těžko. Dobrý. Sakra. Abnormal. To se hrozně cesto buguje. Teď jste to mohli vidět. Byl bych rád, kdybyste tohle video sdíleli i třeba na Facebooku a tak. Protože má za to mám chci vydat. No to informaci. Pozdravuje vás tady jeden můj soused. To je hlavně, myslím, že ten první subscriber. Takže se mu líbily moje videjka. A fakt bych byl rád, kdybych byl třeba nějak, jako bylo by je dobrá 100 hlavně. Na to, co jsem začátečník, by byla fakt pěkná 100. A byl bych rád, kdyby se to tam fakt nedostalo alespoň nějak za ten měsíc. Alespoň za ten měsíc nějak tak 10 subscriberů by stačilo. Je mi jedno, ale alespoň nějak do roka, tak nějakou tu 100 snad dáme, ne? Je to rok, no mám, myslím, že 365 dní. To je dost času na to, mít alespoň 100 subscriberů. To nějaký lidi, mají lidi tohle dobu už 1000. Pokud jsou ale tak dobrý.
zabije to už. Good. Videjko bude mít zatím touhle dobu maximálně 10 minut, ty videa a tak. Pokud máte tady jeden můj soused je YouTube, no, zbavili Málka. Teď natáčí jenom na Twitchi. A do kanálu mám bohužel nedá. Ale asi odjevíte tomu kanálu znovu, tak já dám do popisku. Tohle. A rozbili nám kasku. Rozbili nám kasku. Zakradla hodně budou a bude Málka. Ty vole. To tam nemá být to Málka. Tak dejme tomu tady vidíte, nevím, jestli to vidíte. No, ten čas, dejme tomu prostě, až tam bude 10 minut, tak se stopne natáčení. Když tak se omlouvám, jestli se to ukončí bez rozloučení, ale dávám si na to pozor. To by to mělo být bez problémů. A je dole. Kill. Potus. Jaký jsem? Já jsem úplně, já jsem no, 20. To má 70, tak tady může být 70. A taky může být to bych musel být fantasticky závislý. Jde. Boom, bam. Boom. Rup. Nahoru. Hop. Hop, hop, hop. Tohle bylo cool. Chcem. Kabum, tady bude titan. Tady fakt nechce být. Asist. Já lidi, mám asi první asist. Já mám první asist.